V sestavě Internacionálu Huštěnovic se objevili hráči, kteří za tamní Sokol nastupovali v uplynulých 50 letech. Jsou rád, že se tady sešla parta kluků, kteří jsou od 35 do 65. To znamená, že jsou to vlastně dvě, skoro tři generace, takže vzpomínky jsou krásné. Počasí hráčům ani divákům příliš nepřálo. Teplota jako ve slunném Chorvatsku lákala spíše k vodě než na fotbal. Pro nás starší už je to dost náročné, že je takové dusno a brali bychom lepší, kdyby bylo trochu chladněji a pod mrakem. Hostující Traplice v úvodní půli oslavencům příliš nedovolili a dvěma povedenými brankami šli do vedení. Huštěnovice ovšem ve druhém poločase vyrovnali hru i skóre. Konečný stav 4-4 byl v skutku symbolický. Stejným poměrem před 85 lety skončil historicky první mistrovský zápas Huštěnovic. Budoucností tamního Sokola jsou především začínající fotbalisté přípravky. Žákovský a dorostenecký tým totiž už více než 5 let v obci nefunguje.